Ona kouká na tetu. Je tam. Lužínko. Daj si, no ty jsi šikovná holčička. Pojď k tetě, pojď. Ty jsi Ninina. Ještě chceš? Lužínko, Lužínko. Tady, no ty jsi šikovná holčička. To je hodná holčička, Máš zlina. Ty jsi mažla. Ty jdeš za mnou, jo. No, my jsme spolu byli venku, veď minule taky. No jo.